Hello. Are you ready? Now. Every day I'm shuffling. Na druhou stranu.
teda. Jo, jo, super. Prej, co si dělají legraci? Jo, to, jo, to by vypadly ty peníze, jo? Aha. Já jsem si myslel, že to by vypadlo od těch 60 korun. Jo, tamhle, těm holkám, já jsem si to myslel. Stále 60 korun pro hotel Johan Ordelman. Tak jaký to bylo? Na druhou stranu, na druhou stranu. No taky. Tak jaký to teda bylo? Dobrý. Viděl jsem, jak jsi se netržel? To jsem se viděl, no. Jsem koukal, že jsi taky točila. Jo, ty jsi to viděl. Jo, viděl. Kdo jsem tě hledal, ale pak jsem to našel, ale když jsem zdražil na 60. To zdražil na 60. Že ta lavice dřív stála 50, už to zdražil na 60. Ten burger jako...